Ahoj, vítám vás na dnešním vzdělávacím okénku na téma, jak vytvářet asynchronní úlohy na zelené louce. A prezentaci jsem rozdělil na dvě části. Bude to dneska trochu více složité a drobně internals. Nebude to úplně tak, jak Jirka dává přehled nějaké nové technologie, ale zkusíme si vytvořit nějakou aparaturu pro to, abychom mohli programovat asynchronní úlohy. Tak jak znáte z .NETu task, tak si vytvoříme nějaký náš vlastní myTask, který bude fungovat podobně jako task. A k tomu budeme potřebovat nějaké další třídy, vždycky si vysvětlíme, proč to tak je a děláme to, naprogramujeme to úplně na zelené louce. Příště si ukážeme, jak tuhle naši aparaturu zakomponovat tak, abychom mohli používat standardní async await, tak jak .NETu je. Takže budeme schopni napsat await a teď nějaká naše funkce, která vrací náš myTask, ale ne standardní task. To je všechno. Pustíme se do toho. Když jsem říkal na zelené louce, tak tím myslím na zelené louce. Nemáme tady vůbec nic. Takže celý dnešní okýnko bude o programovací, proto jsem si tady připravil trošku programovací aparát, abych to nemusel bastit na notebooku. Říkali jsme, že chceme si naprogramovat vlastní task. Tak co uděláme? Začneme třídou myTask. myTask. Co bychom od takového tasku očekávali? Tak budeme čekat, že ten task bude buď completed, nebo nebude completed. Takže tady uděláme nějakou property isCompleted. Bool isCompleted. A máme reprezentaci nějakého tasku, který buď je hotový, nebo není hotový. No, asi u tasku budeme chtít, aby ho nemohl uživatel jen tak vytvořit. Takže konstruktor uděláme internal, aby nebyl public. Protože standardně tasky nechceme, aby uživatel mohl new task a tak dále, pracovat s ním. No, a když ten task hotový není, tak potřebujeme nějaký způsob na čekání na dokončení toho tasku. Takže uděláme metodu, která bude dělat wait. To je hezké, ale možná mírně zvětším text, abyste lépe viděli. Koukám na projektoru, je to lepší, asi to lepší. Ale zatím to nic nedělá, takže budeme potřebovat nějakým způsobem čekat. A protože tasky se používají a budeme to dělat především pro vícevláknové a paralelní programování, tak potřebujeme být thread safe. Abychom byli thread safe, máme tady nějaký wait, tak potřebujeme použít nějaký způsob zamykání, když budeme pracovat s více vlákny. Takže použijeme private, read only a teď použijeme něco jako semafor. Slim, anebo úplně manual reset event slim. To je něco cinkové, já se jenom podívám, jestli všichni vidí a slyší. Chat. Jestli tady není, nikdo si nestěžuje, super. A třídu pojmenujeme třeba mutex, typicky pro zamykání. Rovnou ji neinicializujeme. A co teď budeme potřebovat? Tak když je to wait, tak ten bude dělat mutex wait. Čeká prostě do té doby, než ten náš mutex je nastavený. Metodě isCompleted nastavíme, že pokud ten task je completed, tak nastavíme mutex set. Nastavíme mutex. Co to celé teď dělá? Tak teď máme připravenou nějakou třídu, která defaultně není completed, takže prostě je to nějaký task, který není hotový, nic se tam neděje. Uživatel ho nemůže vytvořit, protože je internál. A máme na něm připravený mutex, zamykání, který bude fungovat tak, že při čekání čeká i ten mutex, takže ta metoda nevrátí nic do té doby, než bude nastaven. A jakmile je completed, takže if value je true, tak se ten mutex nastaví. Úplný základ. Nemáme zatím nic. A je to. Co dál? No, tak teď potřebujeme nějakým způsobem ten task jako nastavovat. Protože je to nastavené tak, že je to internál, tak potřebujeme nějakou jinou třídu, která ten myTask nastaví. Takže
třídu pojmenujeme My Task Completion Source. A bude to nějaká třída, která je zdroj toho, aby vlastně vytvořila task. Tu už budeme chtít inicializovat, aby kdokoliv ji mohl instanciovat, takže bude mít public constructor. A no, musí mít ten task, s kterým budeme pracovat. Pojmenujeme třeba task. Set určitě nechceme, aby byl public, takže ten bude private. A vytvoříme ho v konstruktoru. Tak. Máme něco, co má property task. Nedá se nastavit, je tam od počátku, ale vrací to. Co potřebujeme? Tak potřebujeme nějakým způsobem umožnit, aby ten task jsme dokončili. Takže uděláme metodu complete. Ta udělá to, že udělá task is completed true. Tak. Co s tím? Nebo je nám to k něčemu dobré? No, zatím moc ne, ale můžeme se podívat, že to něco dělá. Takže. Můžeme si zkusit vlastně více vláknové prostředí. Vidíme tu, že tu mám dva projekty. Task Library, to je to, v čem připravuju ten náš, tu naši aparaturu, ty tasky speciální a tak dále. A speciální testovací aplikaci, která má na ten Task Library referenci, doufám, jestli ne, tak ji přidáme. A zde budeme vlastně používat ty tasky a ověřovat, že to všechno funguje tak, jak chceme. Tak, chceme, jak jsme říkali, více vláknové prostředí. Takže tady napíšeme nějakou metodu, static, bude vracet teda myTask, using nám tu chybí, async method, a co bude dělat? Potřebujeme to více vláknové. No tak použijeme thread. Thread je new thread. No tak. Rovnou konstruktoru předáme lambdu, co se s tím bude dít. Thr, e a d. Použijeme ten náš my task completion source, takže vytvoříme novou instanci. Tak. A chceme vrátit task, takže return cs task. Zatím nám tady chybí nastavení toho, že ten task je completed, takže cs complete. Dáme tady sleep, aby to chvilku počkalo, aby se to nestalo úplně hned. Tak třeba sekundu, no, dvě sekundy. Tak, co se teď děje? No, zatím nic, zatím jsme vytvořili jenom thread, ale chybí nám tu thread start. Máme metodu. Metodu tím nikde nevoláme, takže zavoláme. Je async method a task wait. Protože je to něco, co vrací task, máme připravenou metodu wait, což čeká do té doby, než ten task je completed. Task je completed až po sekundě. Console write line. Done. Console read line. Co jsem to tady napsal? A napsal jsem tu asynchronní metodu, respektive synchronní, není tam žádný async. Ale napsal jsem metodu, která spustí nový thread, v tom threadu sekundu počká a nastaví náš my task completion source na complete po sekundě. Thread se spustí a vrací to task. Takže tenhle řádek proběhne hned, teďka se vytvoří nový thread, to proběhne taky hned, thread se spustí, tak to proběhne taky hned a vrátí to task hned. Takže jsme tady a okamžitě dostaneme task. Můžeme si se napsat z konzole write line method called, což se stane prakticky hned, když to tak řeknu. A task wait, to je vlastně to místo, kde čekáme, než ten task je completed. Task je completed tady, to znamená po dvou sekundách. Takže tohle se stane hned, pak to dvě sekundy počká a pak se vypíše done. Můžeme si to zkusit. Super, zkompilovaný to máme. Pouštíme. Method called, to se stalo hned, dvě sekundy jsme počkali a done. Takže v jiném threadu jsme vlastně nastavili complete. Žádná velká věda, ale vlastně připravili jsme si pro to takový aparát, který dál budeme používat.
Rozumí všichni všemu zatím? A jestli ne, a jestli to říkám moc rychle, tak klidně řekněte a vysvětlím jako případný cokoliv. Ještě jednou si to můžeme jako jen tak rychle projet. Vytvořili jsme si speciální třídu MyTask, ta má property isCompleted, s backing fieldem isCompleted. A jakmile je nastavená, tak se nastaví mutex, že vlastně to otevře bránu, když to tak řeknu. A metoda wait čeká, než se otevře bránu. My task completion source nedělá nic jiného, než že tady máme ten nějakou jednu instanci toho tasku vytvořenou od počátku a jakmile zavoláme metodu complete, tak se na ní otevře brána, když budu používat tu analogii. Tak a teď to chceme použít. My vytvoříme my task completion source, to si na pozadí vytvoří ten task, který není hotový, spustí se ve vlastním threadu nějaká action a vrací se ten task, který není hotový. Tady furt není hotový, zavolá, tady se nám vypíše dokonce, že ta metoda se hned zavolala a tady se čeká do té doby, než bude hotový. To znamená, než se tady zavolá ten complete, což se stane po 2 sekundách. No? Zatím jsme na začátku. Tak. Teď bychom chtěli, aby ten task nám k něčemu byl, takže aby třeba nám to mohlo vrátit nějakou hodnotu. Teď nám to nic nevrací, teď je to prostě task, a jenom si to pamatuje, že okamžik, kdy je hotový, v ten okamžik je completed a můžeme to použít. Ale nejsme schopni s tím vrátit nějakou hodnotu. Jak to uděláme? No, uděláme to tak, že uděláme generický task. Takže nějaký task typu T, který ještě bude mít result. Můžeme použít jedinečnost, takže použijeme public class my task typu T, který dědí od my task. Všechno zůstane stejné, tady dokonce. Akorát navíc budeme mít result. Ten result určitě nebude mít public setter, protože jinak by toho mohl nastavit dokoliv, takže ho dáme internal set. Tak, je to úplně stejná třída, a dědí od té původní, takže má taky property completed, má taky property wait, ale navíc ještě k tomu má result, který je typu T, generikum z toho my task. Tak, v .NETu je to vlastně všechno implementované podobně. To je jeden z důvodů, proč si to ukazujeme, protože když pochopíte to, jak to tady implementujeme od začátku, tak vlastně v .NETu, v .NET frameworku je to implementované prakticky stejně. Složitěji je tam toho víc a nějaký další jako optimalizace a tak dál, ale to jádro toho, jak to funguje, tak je stejné. No, a proč to říkám? No právě protože v .NETu, když zavoláte .result, tak ten getter nejenže vrátí tu hodnotu, ale čeká na tu její vrácení, což tady jako nemáme, to je drobnost, ale je to drobná odlišnost. Tak, a teď máme my task, takže ten task bychom zase chtěli použít v tom my task completion source. Jak to uděláme, když tady nemáme generický task? Musíme udělat druhý my task completion source, který bude ale podporovat generikum. Takže bude generický. My task T a complete, to je to, co chceme, aby ten task byl dokončen s nějakou hodnotou. Takže tady bude T result. No a teďka task.result je result. Proč jsem ten my task completion source generický nemohl zdědit od toho základního, který jsme tam měli předtím? Napadne to někoho? To chvilku trvalo. No? Bych tam ten obecný task. To by zas tak nevadilo, ale taky. Ale hlavně kvůli tomu, že tady je metoda complete, která je public a nemá ten parametr, takže bych ten generický task byl schopen dokončit i bez hodnoty. Což určitě nechci. Chci, abych jako musel ten result tam dát. Nebyl bych schopen tu metodu complete nějak schovat, že v dědičnosti. Tak. A to, že nelze použít dědičnost, ale musíme použít vlastně duplicitní kód pro celý ten my task completion source, je prý jeden z důvodů, proč tenhle ten generický my task completion source nebyl k dispozici až do .NET 5. .NET Core 5. Do té doby vlastně tohle generikum to vůbec neumělo. A protože neradi duplikují kód, tak prostě radši to neudělali vůbec. Tak. Tohle máme hotové,
Teď to zkusíme použít, když už zase máme připravený další aparát. Celé jsme to dělali proto, aby nám to něco vracelo, tak to můžeme zkusit. Takže teď můžeme použít TCS Complete s nějakou hodnotou 42. Tak používáme to na té negenerické verzi, takže vytvoříme generikum TCS, máme metodu Complete 42, tady nám to vrací task typu int a to je tenhle task, takže tady můžeme dát method called a po počkání můžeme dát done result task.result. Když to spustím, method call, čekáme 2 sekundy a výsledek 42. Nepříliš jako nečekaně. Co by se stalo, kdybych ten result se snažil přečíst tady? No, bude 0, protože ještě není nastaven, takže default toho intu. No to je takové jako neúplně ideální, že jo? Když máme nějaký result a když se na něj zeptáme, tak podle toho, jestli už dokončená ta úloha, tak tam je nějaký výsledek, nebo když není, tak tam není žádný výsledek. Takže tohle se budeme chtít zbavit, protože ta asynchronní metoda vlastně jako není úplně asynchronní, když tam máme nějaký wait a čekáme, až doběhne. Nám by se líbilo, kdyby místo wait, synchronního, se nám podařilo napsat něco takového, jakože task, a teďka třeba continue with, a teďka tady nějaká action, a ještě vstrol třeba jako continue with a další action, aby se to dalo takhle chainovat. Že tohle je ta pravá asynchronicita přece. Že mám nějaký task, který něco dělá, což je tady uvnitř, a teď jakmile to doběhne, tak můžu s něčím pokračovat. Asynchronně. Nemusím čekat, až to doběhne a mít tam nějaký wait, blokování vlákna. Ale nějaký continue with, takže jakmile to doběhne, tak pokračuj tady. A jakmile to doběhne, tak pokračuj tady. Takže zkusíme napsat nějaký takovýhle způsob asynchronního volání. Co to znamená? Co teda reálně vlastně potřebujeme? Tak je to na tom tasku. Takže najdeme si my task a tady potřebujeme napsat nějakou metodu, která bude mít signaturu plus minus to, co jsem tam připravil. Takže to bude nějaké public. Teď co to musí vracet, aby se to dalo takhle chainovat? No tak asi zase my task. Continue with. A tam byla nějaká action. Takže action. A asi bychom měli vědět, co za task se stal. Continuation. Tak něco takového by to mohlo být. Teď potřebujeme teda vytvořit nějaké to continuation. Tak na to si vytvoříme zase novou speciální třídu. Bude se jmenovat my task continuation a bude public a bude dědit od my task. Co taková třída teď umí? Nic moc, takže potřebujeme nějakým způsobem si tam vlastně, no proč to vůbec děláme? No, abychom byli schopni zachytit, co se vlastně má dít a kdo to volá. Takže to bude mít konstruktor myTaskContinuation. MyTask, to je ten parent, a pak tu action. MyTaskContinuation. No a tohle si potřebujeme uložit, takže si to potřebujeme vytvořit backing fieldy. Něco takového. No a abychom to mohli zavolat, tak tam vyrobíme nějakou metodu, třeba execute nebo invoke. Jak to vyvoláme? No, vezmeme tu action, continuation, a zavoláme to na parentoj. No. Takže teď jsme si tady připravili třídu, která je vlastně jako speciální task, který budeme používat proto, aby se s ním pokračovalo někde dál. Uložíme si toho parenta, uložíme si tu continuation, to je ta action, kterou budeme chtít volat, a na metodu invoke ji zavoláme. Tak.
chceme, aby ta metoda invoke byla public? No, nechceme, protože to by nám ten náš task continuation mohl kdykoliv kdokoliv zavolat, což jako není úplně ten správný čas. Respektive mohl by to zavolat nesprávný čas, takže musí být internal. Tak. Tahleta třída je vlastně takovým způsobem sloučení toho myTask a myTask completion source, protože zároveň je to task, tím, že to dědí od task, a zároveň to vlastně umí ten task dokončit na tu metodu invoke. Tak, když se teďka podíváme, to je test up, tak už to je kompilovatelné, skoro, až na nějaký středník někde. Aha, jasně, tady jsem si připravil tu continue with, takže ji dokončíme. Task, tady vytvoříme tu naši my task continuation, no a předáme this je ten parent a continuation je to, co jsme dostali. A return task. Add continuation. Tak zkusíme. Už je to zkompilovatelné. Co to teď dělá? Teď tady máme speciální metodu continueWith. Uvnitř té metody continueWith se vytvoří nějaká nová třída a ta se vrátí. Ale reálně nám tady furt chybí to její spuštění. To nikdy nevoláme tu metodu invoke, kterou jsme si tam připravili. Nikdy se vlastně ta akce nevykoná. My si tu akci jenom jako někde uložíme do té myTaskContinuation. Uložíme si i referenci na toho parentTaska, ale jako nic se nestane. Takže to budeme ještě muset vyřešit. No. Každopádně tohle je dobré. Tady můžeme si do konzole zkusit něco vypsat. Console write line třeba first continuation, že se spustilo. Second continuation. Můžeme ověřit to, že se opravdu to nevolá, tak jak jsem před chvíličkou říkal, protože tam nikde nemáme ten invoke. A ještě nám tady chybí u toho jedna důležitá funkce, a to, aby to zase umělo vracet hodnotu. Protože když tady vrátíme to t.result, tak se to steká. Nebo když tady vrátíme nějakou hodnotu. Proč? Protože ta continueWith umí jenom action, ale nic víc. Tak aby nebyla taková smutná, tak ji ještě uděláme kamaráda. Kamarád nebude action, ale bude to func. A protože chceme to obecně připravit, tak to uděláme generické. Přidáme tam libovolné T, libovolný typ. Což ale znamená, že tady myTaskContinuation, která taky podporuje jenom action, tak musím udělat další myTaskContinuation, která taky bude umět generikum, takže to vyrobíme. A teď se to jmenuje stejně, takže to není dobře, ale je tady typu T. Tak, a tady bude func typu T. A tady bude typu T. Tak, co mi chybí tady v tom invoke ještě, aby to bylo jako správně? Když ten task vykoná, nebo ta action, když se vykoná, tak už je vykonaná. Takže jsem si zapomněl, co tady poznamenat. Že is completed je true. Protože ten task se najednou vykonal, už je completed, protože jsem ho zavolal, tu continuation. Takže to se mi nechybí tady. A teď to, co správně řekl, výsledek. Protože teď je to funkce. Result mi tu říká, že nemám. Proč? No protože potřebuju tady dědit od té generické varianty. A je to. Takže teď mám continuation, generickou, která podporuje funkci, která vrací nějakou hodnotu. A tu hodnotu po vykonání si uložíme do toho našeho resultu. Tak. Co mi tady chybí? Aha, tady mi chybí generikum tady. Super. Máme to zkompilovatelné. Dokonce i s tou variantou, že vracíme nějakou hodnotu. Tak super, když to pustím, co se stane? No,
furt nic, protože furt ještě s tou, jako neděláme, nevykonáváme, nemáme tam ten invoke, ten action. Tak jdem na to a jakmile doděláme tuhle část, tak už vlastně tohle nám začne fungovat. Teď začneme nějakým způsobem tam spouštět tu action, invokovat, což vykoná tu hodnotu, umí to i vrátit teďka hodnotu. Takže když tady dáme, no, necháme tam 50 zatím. Tak. Já si tady najdu, kam až jsem došel. Tady. A teď umíme teda continue with action a umíme continue with s funkcí. No, což ale znamená, že když budeme chtít tady udělat něco jako t.result.2, tak nám to zase nebude fungovat. Proč? Protože to T je teď ta myTask, ale nepodporujeme ještě tu generickou variantu. Tak co uděláme? No musíme přidat continue with i do té generické varianty, protože to tady zatím nemáme. Takže vezmeme, skopírujeme a musíme podporovat generiku. Takže continue with T myTask. Vlastně to tady ještě nemusím úplně, protože toto mám už nahoře. MyTask T vrací MyTask T. A tady. Tady teďka jedno T už mám použité, tak použiju T result třeba. T result. Tak continue T result. Funkce na to je result a tady je ten myTask T. Tady to vrací to result. Super. No, dobrý, ale myTask continuation neumí tohle generikum. To podporuje jenom action obyčejnou a funkci, ale zase myTask obyčejnou. Takže měli bychom vytvořit další dvě instance nebo dvě třídy myTask continuation pro generický myTask. V .NET frameworku to tak opravdu je, protože performance. My se teďka můžeme jako lehce bez toho obejít tím, že tady tu lambdu prostě přetypujeme a budeme tvrdit, že to je to ono. Což je, dojde tam zapouzdění, další alokace na heapu, ale ten performance drobnej nás jako úplně netrápí. Takže continuation a teď ten myTask generický myTask typu T x, jedna závorka, tak, ještě tady jako asi navíc, tak to tam nemusíme dát, a to samý, x, continuation, my task, typu, t, x, správná závorka, ještě jedna závorka, continue, počkej, co tady? Jo, už to vidím, tady. Moc závorek. Super, děkuju. Tohle je tu navíc. Tak. Teď nám nechce přetypovat to myTask, protože tady to vrací pořád myTask T. Tak. Super. Takže máme připravený tady s přetypováním continuation u generického myTask. Když se podíváme tady do našeho program CS, tak najednou result už je v pořádku, protože máme generikum, který má ten result. Super. Furt ještě to nic nedělá, protože furt nevoláme to invoke. Takže furt se to chová úplně stejně, jenom si prostě připravujeme půdu, vlastně vytváříme různé continuation, aby to umělo. Zavolat action, zavolat funkci, to znamená vrátit nějakou hodnotu a teď, aby to mělo fungovat nad tím generickým taskem, který má result. Takže abychom si mohli předávat ten generický result dál a dál. Tak, tohle máme hotové a teď potřebujeme ty continuations nějak spustit. Takže nějakým způsobem vyřešit to, jak tady mám v komentáři add continuation. Vlastně vytvoříme si někde nějakou frontu, nebo stack, nebo zásobník, nebo něco, kam si budeme ty continuation postupně skládat,
do té doby, než doběhne ten primární task. Protože jak to bude reálně fungovat? Vytvořím si task a ten se spustí. Teď přidám pomocí continue with něco, nějakou action, která se má spustit později, jakmile to doběhne. A zase pomocí continue with můžu přidat další action, která se má spustit, až to doběhne. Jsme v celém prostředí, takže to bude private, ne static, ale read only, concurrent queue, že jo? Abychom zachovali toho pořadí, toho, jak nám ty action přichází. A budou to queues typu my task. A continuations rovnou vytvoříme instanci. Sem si budeme přidávat ty jednotlivé continuation, které k nám přijdou pomocí continue with. Jak je budeme přidávat? No pomocí metody private void add continuation my task continuations in queue task. Super. Máme připravenou metodu, která zařadí do té fronty opakování, další opakování, nebo další continuation. Takže tady už můžeme odkomentovat tuhle věc. Akorát to není tohle, ale tenhle task, je to naše continuation. To samé tady, a to samé tady, a to samé tady. Teď nám to říká, že continuation je inaccessible, tak to nemůže být private, musí to být protected. Jo? Takže jakmile zavoláme continue with, tak si vytvoříme tady naši continuation třídu, dáme si tam referenci na toho parenta, dáme si tam tu action a celou tuhle tu mytask continuation přidáme do těch různých continuations. Super, teď už máme poznamenaný postupně všechny ty continuations, co se má dít, než doběhne ten první task. No ale ještě furt je potřebujeme vykonat. Jak to uděláme? Zase přidáme novou metodu. Metodu pojmenuju třeba invoke continuations a budeme si v cyklu brát ty continuations, které tam máme, try dequeue out my task task continuation. Takže v cyklu si tady budeme brát ty continuations a jakmile si vždycky vezmeme, tak uděláme invoke, abychom ji spustili, tu jednotlivou continuation. Ta continuation tady v tom případě to typu task potřebuje nějakým způsobem pustit. Jenomže my na tasku nemáme žádný invoke. Tady teďka na ten task koukáme. To je ten náš task a teď ho potřebujeme nějakým způsobem spustit. Nemáme invoke, jak to vyřešit? Přidáme invoke. Protected void invoke. No a co bude ten task nebo ten invoke dělat? Obecně nic, protože obecný task jako nemá žádnou continuation nebo nic, co by měl dělat. To je prostě jenom obálka naše třída, která je nebo není completed, umí počkat a má tady nějakou sadu pokračování, ale jako sám o sobě nic nedělá. Takže throw new operation, invalid operation exception třeba. No, ale nedělali, my už jsme někde nějakou metodu invoke dělali, continuation. To je tahle. Proto se to teďka tady stěžuje, že už existuje. Override. Override. Internal. Virtual, správně. Tak. No. Takže připravili jsme si metodu invoke v tom předkovi, kterou potřebujeme, abychom to mohli zavolat. Invoke continuations ale nikde nevoláme zase. Nikde se nám neděje to, že ty nazbírané pokračování bychom spustili. Kdy je chceme spustit? Když ta úloha je hotová. Jakmile ta první úloha je hotová, tak chceme spustit všechny ty další nazbírané pokračování. No a kdy je hotová? Tady. Takže zavoláme invoke continuations. Už to bude fungovat? Těžko říct, že jo. Takže spustíme to a uvidíme. Super, nastavíme si tady Startup Project. Tak,
Result, done result, hele, first continuation, second continuation. Tak to zní dobře. Teď uvěříme, jestli nám to funguje všechno. Spustilo se tady nějaká metoda, vypsalo to do konzole, tak si tady dáme result, to je result, second continuation, zase si tady dáme result, to result. Takže co čekáme v konzoli? Ten úplně první task má completion 42. Tak ten by se měl teďka vypsat tady, pokud všechno správně funguje, pokud se nám ten result předá z toho tasku do continuation. No a potom ten result vynásobíme dvojkou a předáme ho jako výsledek toho prvního continuation do toho druhého continuation. Takže ten task continuation vlastně přidá tu dvojnásobnou hodnotu a ta bude tady, takže ten result tady měl být dvojnásobný. Spustíme. A funguje. Super, tady ty nuly na začátku jsou tady trošku matoucí, tak já to tady smažu. Takže tak, no, takže výsledek je aktuálně takový. Máme nějaký task nebo něco, co se spustí v novém threadu. To něco spočítá pro nějakou operaci, vrátí hodnotu. Tuhle hodnotu si, jakmile to doběhne, pomocí toho continue, vezmeme, vypíšeme do konzole. Zase spočítáme nějakou hodnotu, to je to t result krát 2. Předáme dál, zase do dalšího continuation a už by to fungovalo obecně. My tady máme například 2, ale mohli bychom jich tam dát víc. Umíme takhle spouštět action, umíme takhle spouštět libovolnou funkci vracet hodnotu. Podporuje nám to generický myTask, takže pro libovolný data, nejenom inty, které tady máme, ale stringy, datetimy nebo jakýkoliv jiný objekty. Super. Našel jsem tam chybu. Co to neumí? Co když bych tady na tom základním tásku přidal nějaké další continuek? Nesčejnoval jsem to s tím původním. Ale přidám to jako úplně nové continuation. Tady dáme console. Console write line a independent continuation. Tak, co se stane? Co čekáte, že se stane? Když jsem to continuation předal ne za ty další, ta víme, že nám tam máme concurrent queue, takže to vlastně zařadí vždycky na konec a potom se to vykonává na konci. Ale přidal jsem to tomu základnímu tásku, takže vlastně bych čekal, nebo chtěl, aby se to zpracovávalo zase jako paralelně. Protože přidám prostě tomu základnímu tásku nějaký continue. Jinými slovy, jakmile doběhne tenhle task, tak pokračuj tímhle, ale zároveň pokračuj tímhle. Když tady dám thread sleep na 5 sekund, pustím to, podívám se, co se stane. Čekáme, čekáme, čekáme a teď se nám vypíše. First continuation, second continuation a independent continuation. No ale to independent continuation jako není úplně independent, když čeká na doběhnutí toho prvního tásku, že jo? Takže s tím chcem něco udělat. Co bychom s tím mohli udělat? Má někdo nějaký nápad? To jsem ani nečekal. Musíme vlastně vytvořit něco, zase nějaké nové struktury, nějaké nové API, pro to, abychom tohle to mohli řešit. Vyřešíme to tak, že vytvoříme nějakou abstrakci a nějaký scheduler, který nám ty jednotlivé tásky bude spouštět, bude vědět, jak je má spouštět, že je má třeba spustit paralelně, nebo že je má spustit za sebou. A to už si potom každý bude moct přepsat sám. Takže, jdem na to. Nová třída, my task scheduler. Co bychom od takového scheduleru chtěli? Uděláme to jako abstraktní třídu a později naimplementujeme nějakou naší konkrétní implementaci.
Uděláme abstraktní metodu Q task. Ještě bych to něco vracet, třeba void. Dobrý, ale asi by to chtěl ten myTask. No, takže teď vytváříme API. Vytváříme něco, co kdokoliv si bude moct přepsat, tak musíme se zamyslet pořádně nad tím, co vlastně by to všechno mělo umět, co by to mělo dělat a co od toho chceme. My budeme chtít vytvořit nějaký prostě scheduler, v tomhle případě jsem to pojmenoval, a ještě teda byl ten framework, to tak už bylo, že jenom ukazuju, jak je to tam hotové, který bude nějakým způsobem plánovat spuštění těch jednotlivých tasků. Takže máme myTask scheduler a jednu abstraktní metodu QTask. A tu vždycky zavoláme, pokud budeme potřebovat naplánovat task nebo jeho spuštění. Připravíme defaultní implementaci, pro začátek nám to stačí. Napadá někoho, co by ještě od toho scheduleru jsme mohli chtít, co by tam byla za metodu, nebo další přetížení, nebo tak. Public class, to už je nějaká naše implementace, třeba my thread pool task scheduler, my task scheduler. Implementujeme podle API, které jsme navrhli, nějaký scheduler. Jak to uděláme? Použijeme thread pool. Jinými slovy, na thread poolu QUserWorkItem a prvním přetížením tak task.invoke. No. Máme první implementaci. Co to dělá? Tenhle náš speciální scheduler. No, vezme libovolné volné vlákno z thread poolu a na něm spustí metodu invoke na tom tasku, kterou už tam máme. To, že tady máme podtržítko, protože nepotřebujeme ten parametr callbackový, to, že tady je null, protože to je nějaký stav, který si předáváme, tím se netrapte. Prostě ta signatura pro přidání do thread poolu je taková. Super. Dobrý. Ale co když někdo jiný bude si chtít napsat takovýhle scheduler? Půjde mu to? Když takhle vezmu ten scheduler, jsem chtěl, a dám si do třeba naší test app, tak tady dáme, nebo ani nemusím novou třídu, nemůžu přijat sem. Půjde mu to? No nepůjde. Proč? Protože ten invoke tam je interná. Takže my tím, že to teďka voláme z té task library, tak nám to funguje, protože interná jsme v rámci stejné library. Ale když kdokoliv jiný bude si chtít ten scheduler přepsat, tak má problém. Neumí spustit task, protože invoke u tasku je interná. No ale my nechceme zase, jako, aby úplně kdokoliv si mohl spustit libovolný task, takže nechceme udělat ten invoke public. A jak to uděláme? Uděláme to task tak, že do scheduleru prostě budeme muset přidat metodu, která ten task invokne. Přidáme to do té abstraktní třídy. Uvidíme, co dál. Takže tady do našeho myTask scheduleru přidáme nějaký execute task, public void execute task myTask task a v implementaci bude task invoke. Díky tomu asi to uděláme zrušlo, aby když děláme hezké API. A díky tomu, kdokoliv, kdo použije myTask scheduler, tak může zavolat execute task, který na pozadí udělá invoke. Tak cool. Když to tady taky použijeme, execute task na tasku invoke. Super, kdokoliv si může implementovat náš super myTask scheduler svým vlastním způsobem. Tady to vidíme, je to implementované v té úplně druhé třídě. Takže už to bude fungovat. To smažu a budeme se soustředit na naší implementaci. Tak, super. Super trooper scheduler, ale nikdy ho nepoužívám. Takže bychom měli do toho našeho API a do té infrastruktury těch myTasků a myTasků continuation všude ten scheduler přidat. Co přesně to znamená všude? No, úplně všude. Takže
Na druhou stranu, nikdo ten scheduler nemusí používat. Takže ho uděláme my task scheduler, scheduler, tak, že bude na label, respektive tady vchodní hodnota bude null. To, co ještě je hotové v .NET frameworku je, tady je public, my task scheduler default, public static read only a je to ten thread pool scheduler. Takže v tomto případě my thread pool task scheduler. Díky tomu budeme schopni my task scheduler.default používat ten náš my task scheduler. Tak, a další věc, kterou budeme potřebovat, je ten scheduler. Když ho někdo nastaví a bude chtít používat, tak si ho někde schovat. Takže tady uděláme field, nebo spíš property, my task scheduler, scheduler get. Dobrý, no a musíme to přidat dál. Takže, teď to potřebujeme přidat do té generické třídy. Public, my task scheduler. Tady bude base scheduler. Base scheduler. Teď to potřebujeme přidat do těch continuations, aby bylo možné ho použít. A možná, že tady v tom použijeme ten myTaskScheduler.default. Tak, tady dáme ten null. Potřebujeme ho přidat tomu continuation, to znamená, potřebujeme do continuations přidat možnost mít tady scheduler. A použijeme zase tu bázovou implementaci. Scheduler. Nebo můžeme takhle my task scheduler.default mohla by být další continuation a to tady my task scheduler tak máme to teda v continuation máme to tady v konstruktoru tady teda patří spíš null. A máme to tady v konstruktoru a teď ještě ty continuations jednotlivé. Continuation, continuation, scheduler, další continuation, scheduler, závorka, scheduler a poslední. Tak ještě, že jsem nedělal ty continuation 4. Jak jsem tam, teď jsme tady přetypovali, bylo by jich o to víc. Tak. Tady je konstruktor. Ano. My task scheduler, tady máš asi nějaký překlad. My... Je to v my task generate. Nebo... Aha, počkej. Jo, my task, jasně. Tak, kompilovatelný to je, tak třeba jsem žádnou chybu neudělal. Takže, co jsme teď udělali? Teď jsme přidali vlastně všude, kde se dá vytvářet task. To znamená do konstruktorů a do těch continuations možnost předat scheduler s tím, že když scheduler není zadaný, tak se použije default. Ten default, což je ten thread pool scheduler. Pokud jsem na něco nezapomněl, tak se to chová furt stejně. Nějaký jako nápad proč? Správně. Jako předtím, když jsme si tady připravili infrastrukturu, předali jsme schedulery, uložili jsme si do těch backing fieldů, prostě víme, který task na kterým scheduleru chceme spustit, ale reálně jsme ten scheduler nikde nepoužili. Tak. Takže potřebujeme ten scheduler spustit. Tak, já teď budu tady mít trošičku podvádět, protože nejsem si úplně jistý, kde to má přijít. My task scheduler.
Já se musím podívat. To není ono, takže to bude my task. Jo. Tak jo. Jo, to jsem nechtěl. Chtěl jsem se vrátit zpátky do Visual Studia. Takže, na my tasku teďka potřebujeme ten scheduler použít. No, jasně. Což znamená při invoku použít ten scheduler. Takže uděláme metodu, která se bude jmenovat třeba schedule nstart. Nstart. A udělá to, co předtím dělal invoke. Scheduler. Scheduler. Qtask. This. Tak, invoke se dělá tady. Nebo možná to můžeme přidat jako my task. Ale asi to nemá cenu. Asi to necháme takhle. A jo, potřebujeme tu metodu mít parametr task. Protože tady spouštíme i něco jiného než jenom tu třídu samotnou. Tady spouštíme tu continuation. Takhle vlastně. A všude, kde se dělal invoke, což bylo jenom tady, tak použijeme scheduler. Scheduler queue task. A spouštíme invoke. No. Já si teď nechci myslet, jestli to nemá být náhodou i tady. Takže zase musíme nakouknout. This. OK, tak tady to nemám použité přes metodu. A tohle je to druhý, co mi tady chybělo. Tak. Add continuation. A představte si, že máme ten task, používáme continue with, v pohodě. Kdy se spouští ty continuations, ten to queue, ta fronta těch continuations, ta se spouští, když ten task je nastavený na completed. V ten okamžik provedeme invoke continuations a spustí se nám ty continuations. Jenomže, co když přidáme continue with do tasku, který už je completed. Takže třeba někde prostě to vrací jako jednu hodnotu a to continue with přidáme až potom, co už completed je. No tak se nám ty continuations nikdy nespustí. Takže to, co nám tady ještě chybí, je add continuation if task is completed. Task is completed. Aby rovnou spustil tu continuation. Respektive invoke continuations. Nebo přesněji task invoke. Takhle. Ještě jedno. A když přidáme continue na task, který už je completed, prostě už doběhnou, už je hotový, tak protože už je completed, tak už se nikdy nezavolá tadyhle ta setter toho is completed property. To znamená, nikdy se nezavolá invoke continuations, takže ta fronta continuations, která je tam nazbíraná, se nikdy neprovede. Tak proto, aby se provedla, tak tady musíme dát podmínku, že pokud ten task už je completed, tak se má provést invoke. Respektive, teď to můžeme přepsat nově, ne pomocí invoke, ale pomocí schedule and start. Který musí být internál třeba. Jo, akorát teda nemusí být tady task, ale invoke continuations. Takhle, metoda na to, jasně.
Nemá být v tom add continuation jenom is completed v té podmínce? If task is completed, správně, if is completed, výborně, což je i tady, máš pravdu, tak task schedule and start, jo. Pokud ten aktuální task už je hotový, tak ten, který teď přidávám jako continuation, spustíme. No? Tohle je ta logika, správně. Super. Kompilovatelné, spustitelné a independent continuation. A pak, až teď se čeká těch 5 sekund, spustí se první, spustí se druhý. Co jsme udělali? Omlouvám se, teď to bylo malinko zmatené, protože jsem se v tom sám ztratil, ale přidali jsme scheduler, vlastně nějakou abstrakci, abstraktní třídu myTaskScheduler, která má metodu queueTask a executeTask. ExecuteTask je tam vlastně jenom z důvodu toho, že kdokoliv nemůže task spustit, protože invoke není public. Takže je to vlastně jako servisní metoda, abych tak řekl. Ale to nejdůležitější je tu queueTask. QTask dělá to, že na tom scheduleru libovolný task dá někdy do nějaký fronty a umožní ho spustit. Můžete si kdokoliv napsat vlastní implementaci toho scheduleru. A tak je to i v tom frameworku. A ta defaultní implementace je, že se použije threadpool a libovolné volné vlákno na threadpoolu ten task vezme a spustí na něm ten task. No a potom to, co jsem tady dělal, tu nudnou věc, který jsem se lehce ztratil, byla ta, že do všech konstruktorů a do všech míst, skrz které jde přidávat další task, se musí přidat ten scheduler, abychom ho mohli použít. Scheduler si uložíme tady do property scheduler a na téhle té property vlastně zavoláme queueTask schedule and start nové metodě, kterou voláme místo toho původního invoku. Jinými slovy, všude, kde se ty tásky jako spouštěly, tak teď řekneme a teď to spust scheduler. A neřešíme to my, ale řeší to za nás scheduler. No, příklad, který jsme viděli, máme tady ten původní task, na něm máme dvě continue if a zároveň tady máme continue if independent continuation a viděli jsme, že se nám independent continuation konečně spustila dřív než ty ostatní, díky tomu, že ten tohleto continuation vlastně si vzal threadpool dřív než tyhle ty. Kdybychom v tom threadpoolu měli jenom jedno vlákno, tak se to bude chovat stejně jako předtím, protože to vlákno bude zaneprázdněné tou úlohou první, respektive asi nebude. Asi by se to chovalo tak, že nejdřív se spustí tohle continue with, jakmile doběhne, tak se spustí tohle continue with a pak až se spustí tohle. Ale to je teď jenom jako teorie. To je jako nepredikovatelný a nemusíme to úplně řešit. Tak. Teď by tam šlo dělat spoustu různých optimalizací. Tím už vás asi nebudu úplně vyčerpávat. Ale na tom našem task scheduleru lze použít, vlastně lze přidat spoustu různých dalších metod, které nám jako umožní optimalizovat. To, co my teď děláme na tom threadpoolu je, že vlastně libovolný task spustíme na threadpoolu, což je performance neoptimální, protože vlastně proč? V tom úplně původním stavu, tady ty continuations běžely po sobě. Proč? Řekněte někdo proč. No, protože jsme jako všechno spouštěli na tom jednom vlákně. Postupně. Že jsme to spouštěli všechno na jednom vlákně, přesně tak. Ale proč se to spouští na jednom vlákně? Protože je tam inlining a kvůli nějaký optimalizaci a minimalizování context switchingu a mezi jednotlivými vláknama se spouští jako sekvenčně. Což je ale jako performance dobře, protože se nemusí přepínat vlákna. To, co my jsme teď udělali, že každou tu continuation spouštíme na jiném vlákně, nebo na náhodném vlákně přesně. Řekneme threadpoolu a teď to spust. Ale aby to bylo jako performance dobré, tak by bylo, aby každé to další continuation na stejném tasku se spouštěl na stejném vlákně. Což je to, co bychom teďka mohli řešit a není to úplně složité. Potřebujeme udělat na scheduleru, na té naší abstraktní třídě, nějakou metodu public bool asi try execute task inline
A je to my task. Tak. Abstrakt. To opuštěné, to asi nemusím. A potřebujeme to před public, nebo tak to neudělám abstraktně, udělám to virtuální. A defaultně to vrací false. Tohle API, tak jak je v .NET Frameworku navržené, vlastně udělá to, že zkusí ten task, pokud to lze kvůli nějakým optimalizacím, spustit na stejném vlákně, spustí ho, pokud to nejde, tak vrátí false, pokud to jde, tak vrátí true. Takže co bychom teď udělali? No teď bychom doimplementovali tady nějakou metodu, nebo ne nějakou, ale přesně tuhle. A ta bude znít něco jako, tu teďka necháme být, ale teďka tady, kde máme continuations, tak tady je schedule and start, to je to místo, kde vlastně spouštíme postupně ty jednotlivé další a další continuations. A tady můžeme udělat optimalizaci, třeba if continuations. Count je 1, jinými slovy, pokud byla poslední continuation, tak scheduler, try execute inline continuation 0, to je to poslední, no? To se mu nelíbí, aha, jasně, potřebuji si ho vzít nejdřív, continuations, try deq out my task continuation. No. Příklad naší optimalizace. If not, a teďka continuation scheduler start. Naše super true pro optimalizace. Pokud zbývá poslední continuation, jinými slovy je úplně poslední v řadě, tak ji zkusíme spustit inlineovaně. Pokud se to nepodaří, scheduler to odmítne, tak ji spustíme normálně. Řekneme scheduleru, dobrý, tak si ji spust sám. Takových optimalizací je v .NET Frameworku jako spousta. My si je tady samozřejmě programovat nebudeme, ale na tomhle principu to funguje. Scheduler má nějakou metodu, try execute task inline, který zase podle různých kritérií, a jak ta continuation vypadá, jak vypadá ta předchozí varianta, tak je schopný ji spustit vlastně inlineovaně na stejným threadu, anebo ne, a dá ji do threadpoolu a spustí na libovolným threadu v threadpoolu. No. Tak, kdybychom chtěli ještě přepsat tu naší, tak v .NET Frameworku je to něco jako if threadpool current thread is, jak to tam je, thread pool, ne, už vím, aha, thread, current thread is thread pool, tak, pokud to běží na thread poolu, tak my task, invoke, return true, return false. No. Jinými slovy, pokud běžíme na threadpoolu, ten vlákno je stejné jako předtím, protože jsem na threadpoolu, tak můžu ten task pustit inlineovaně. Tady dáme konzole, write line, inlining. Jinak ne. Independent continuation nic, protože tam nemá víc vlastně těch continuations a v okamžiku, kdy je tam víc continuation a zbývá už poslední, tak se řekne scheduleru a prosím tě, teď to zkus pustit inlineovaně, protože můžeš, protože jsem tady zjistil, že můžeš optimalizace, on to zkusí a spustí.
inlining se dost blbě jako debuguje, ukazuje, takže jsem tady dal výpis do konzole. Ale tohle je princip toho, jak funguje vlastně optimalizace potom na tom scheduleru a na threadpoolu a tak dále. Tak, dotazy. To je všechno, co jsme si dneska chtěli ukázat. Na tohle příště navážeme a ten myTask použijeme pro async await, takže budeme si hrát getResult a getAwaiter getResult a configure await false a všechny tyhle věci, abyste chápali, jak to funguje pod pokličkou, co to vlastně jako je, protože si to zkusíme takhle naimplementovat. Teď vlastně máme myTask, tak jak je task normálně v .NET frameworku. Funguje nám to asynchronně, máme tam continue with, je to thread safe, běží nám to na víc vláknech, případně na jednom. Máme tam vlastně switchování mezi vláknama nebo zachování na stejném vlákně. Všechny tyhle abstrakce, můžeme si napsat vlastní scheduler, protože tam máme abstraktní třídu, můžeme ji naimplementovat a vlastně předat tomu tasku a všechno nám bude fungovat pomocí toho druhého přetížení na continue with. Případně bychom to mohli doplnit do toho MyTask Completion Source a rovnou mu předat ten scheduler, prostě to už se meze nekladu. Má někdo nějaké dotazy? Dobře, je něco, co jste nepochopili? Dobrý, ne? Tak jo, tak děkuji za pozornost. Onlinisti, nějaké dotazy? Já to budu muset střebat. To se ti nedivím. Ono, už když jsem to psal, tak jsem jako teprve se začal jako orientovat v tom vlastně, jak je to myšlené a proč a tak. A taky mi to trvalo, takže to chápu. Tak děkuji. Bude někde ten zdroják? Zdroják je na GitHubu. github.com/Václav.async blabla, něco. Jako tohle je tak 10x pomalejší než to, co bylo na... Jo, no, já jsem se snažil, aby to pochopili. Plus ještě je to v češtině, místo angličtině. A stejně je to jako těžký v tu chvíli, jak tam prostě lítá hromada těch metod a jednotlivých servisních tříd, které jako komunikují dohromady spolu ve finále, je prostě těžký pochytit celou tu strukturu dohromady. Souhlasím. Co tam vlastně... Když jsem si to připravoval, tak vlastně až v ten okamžik mi jako docházely různé věci, jako třeba proč je to internal a proč je to virtuální a tak, až jako a proč zrovna tohle je internal a virtual. Prostě neudělal jsem to internal virtual, napsal jsem to, nevím, private a pak samozřejmě to nefungovalo celý dohromady, protože tu invoke nešlo přeoverideovat, že to jsme to někde viděli taky. Nebo něco jsem udělal public a najednou vlastně jsem tím vystavil světu možnost jakýkoliv task nastavit, že jako is completed true, tak to taky nechceš. Tak. A tohle ještě při té přednášce, to ještě úplně podle mě jako nejde všechno tyhle ty detaily jako si všimnout, takže doporučuji si to doma zkusit na dělní odpoledne a je to fakt jako dobrý, mně se to líbilo. Ta příští část bude taky dobrá, někdy. Protože tam už pak jako vlastně se zapojíme opravdu do toho jako do toho frameworku a můžeme si mít vlastní async await myTask. A přitom je to pár tříd. Takový jako mocný. Tak jo, tak jestli nejsou žádný dotazy, tak vám děkuji všem za pozornost ještě jednou a mějte se hezky.